Ještě se nekoplo do míče a skandál je na světě. Tohle derby pražských S zkrátka bude pikantní, hlavně mezi fanoušky. Ti slávističtí se měli údajně násilím zmocnit klubových vlajek Sparty a chtějí je během boje o čelo ligové tabulky zapálit. Emotivní nálady podpořil nešikovným tweetem slávistický bos Jaroslav Tvrdík. Napsal, že Eden bude hořet. Přestože později odmítl propojení svého vyjádření s aktivitami chuligánů, na Spartě proto moc pochopení nemají. Za nás nepovažujeme za vhodné některé věci, které se v 99,9% případů nekomentují ústy oficiálních představitelů klubu a zástupců a týmu, že bychom tohle pravidlo měli porušit. Zkrátka jsou věci, které fakticky se udály, ale za Spartu nechtějte od oficiálních představitelů nějaký další a už vůbec ne rádoby humorní komentář.